Děkujeme. Další soutěžící je Martin. Martine, vy tančíte folklorní tance. Ano, vaši rodiče se seznámili, když tančili folklorní tance. Ano, se svojí přítelkyní jste se seznámil, když jste tančili folklorní tance. Ano, co tam se děje na těch folklorních tancích? Je nás tam takových víc ještě. Vy jste reprezentoval i republiku jakože v Panamě s folklorními tanci, ještě na Kostarice nebo někde takhle. Tak. Děláte i něco jiného, kromě folklorní tance? Děláme něco jiného. Samozřejmě folklor jako je můj život, tím, že to už je od těch 3 let, tak už je to dlouhá doba, ale dělám i stolní tenis. A klasický nebo folklorní stolní tenis? Že bychom hráli v kroji třeba. Třeba? No, tak. A nebo musím, takhle, že byste museli navrhnout. Jako. Dobře, klasický. Na co byste použil výhru, Martine? Tak vzhledem k tomu, že jsme zmínili tu přítelkyni, tak asi bychom to využili na nějaký výlet nebo dovolenou. Tak no. Dobře, tak budu držet palce. Tak, připraven, Martine? Připraven. Vaše minuta startuje teď. Pyrenejský mastin je plemeno kterého zvířete? Psa. Správně. Spolková země Tyrolsko leží ve které zemi? V Rakousku. Správně. Jeremy Warriner byl americký atlet nebo hokejista? Atlet. Správně. Který měsíc v roce končí v češtině písmenem R? Dál. Únor. Které křestní jméno má autor románu Mr. Campanus, spisovatel Winter? Jindřich. Zikmund. Přítel, se kterým začal William Harley vyrábět motocykly, se jmenoval? Davidson. Správně. Slovo potápěč píšeme správně s dlouhým nebo krátkým A? Krátkým. Dlouhým. Objednáli si někdo guláš se 6, co myslí onou číslovkou? Knedlíky. Správně. Ovičku, kterého poddruhu medvěda hnědého se ve filmu Períčky přeli polívka a donutil? Kodiak. Správně. Texasky jsou kalhoty nebo boty? Boty. Kalhoty. Okres Semily leží u hranice se kterou zemí? S Německem. S Polskem. Zralé plody kumkvatu mají jakou barvu? Žlutou. Oranžovou, správně. Když je něco velmi silné, tak by to podle rčení porazilo i které zvíře? Vola. Vola, přesně tak. Tak, Martine, my jsme vám teď ještě přičetli peníze za odpověď o tom kumkvatu. Víte, co je kumkvat? No, přiznám se, že nevím. Ta barva byl jenom tip, tak jsem rád, že vyšel. A tipnul jste to velmi správně. To je taková jako by malilinkatá, jak kdyby mandarinka a má právě žluto-oranžovou barvu. Kolik si myslíte, že máme nahráno? No, doufal jsem, že tady půjdu aspoň nad 30. Máte 35. Tak, to jsem rád. No, je to výborné teď, ale musíte uhájit samozřejmě peníze před lovcem.